Pohoda. Latina, kámo. Co? Však latiny jsou úplně taky jako hodně namalovaný a obočí mám. To já nemám, kámo, obočí. Já mám tady dokreslený. Kdybych to neměla, jakože prostě taky vybarvený, tak nemám žádný obočí. To normálně, když jsem takhle, tak ho nemám vidět. Což jako tady trošku nemám, ale je to lepší než normálně. Prosím mě anglicky. Přesně, žádnou angličtinu, to je mě, jako, jsem takový. Ale kámo, když jsem si dokreslovala obočí, jakože jsem to měla tmavší. Já ještě říkám, já jsem vypadala jako Shrek. Už vím, proč mi ty vole Bůh nenadělil žádný obočí, že ho mám jenom tady a pak někde tady mi končí, vole. Že jako je prostě blondětý. Už vím proč. Vím proč, no co, jsem to zjistila včera. Protože s ním vypadám jak kripl. Jak Shrek prostě. Bez prdela. Nebo přijde mi to, já nevím, jestli tím, že na to nejsem zvyklá, ale prostě obočí není pro mě, kámo. Klasická, jo, kámo, přesně. Úplně jsem tak vypadala. Mane, bych zdechla. Prostě mám tady takový červený. Kdyby mě tam někdo mrknul něčím. Mě praštily do hlavy. Ahojky, čauko. Nevím, co tady mám říkat vůbec. Asi nic. Nebudu mluvit, pojď jenom koukat. No ne, asi kámo, kde mám Shreka a oslíka, já mám tady jenom prase a to je všechno. Fakt, hrozný jako. Au, křupla mi noha. Se nechci vykloubat. Můžu. Na nudu a na hlad. V celou, jakože 11, to vypínám a mrdám to prostě. Kamo, ty slepé misky byly také slepé misky. Co? S jednou slepou misku jako doma nemám třeba. Já nemám ani misku s očima. Jo, myšky, jo, jaký slepý myšky, kámo. Slepý myšky. Kde jsi to vzal? Slepý myšky. OK. To je Shreko. To si nepamatuju, že tam jsou nějaký slepý myšky. No, to je. Prostě. Jsou tam slepý myšky, jo. Pecka. Jo, ty bílé. To je jako v jakým dílu? První. Fakt? Já si to nepamatuju, já to jsem na to nedávno koukal. Na všechny 3 díly. Jenomže jsem si pustila Mare 1, pak 3 a pak 2. Byla jsem jakože píču, jak to, že měli svatbu. Potom, co jsme měli děti a ty děti tam najednou nejsou. Byla jsem s tou úplně zmatená. Vůbec mi to nesedělo, ale jenom jsem jakože, aha, super. Jsem to trošku přeházela, jakože. Já se zdechnu, nevím nic. 4 minuty ještě. 4 kola. Jsou 4 díly. Teď už je myslím i 5. Protože jako se všichni stěžou, že ta dcera má hnědý oči a takový pičový. A že prostě vypadají úplně divně. To jsem viděla na TikToku teda, já nevím. Já se jako na Shreka nedívám tak často, abych viděla, kolik má dílů a všechno prostě o něm. To kámo nepamatuju a prostě tady bavíme o Shrekovi, to úplně nejvíc random. Myšky se k němu nasču. Co to mám s okem? Možná tím světlem.
Jo, to je to světlo, kámo, nekpa. Zajímavý. Umřu. Na myšky, kámo, který se nastěhoval ke Šrekovi a byl slepý. To je témat. Já už se byla bezpáka, no ne asi. A máš nějaké načervené oči, já nevím, co mě je. Možná to bude tím, že jsem vstávala v 5 ráno. Kdo ví? Ale to je potom je to světlo, protože jako se podívám do zrcadla, tak to jako nevidím. Ale tady jo, tady to, jo, co se mi to stalo. Takhle, tady to mám takový načervený, ale to je prostě to světlo. Mi přijde, já nevím, co to je, tady to mám taky hodně bílý, tady to mám prostě takový divný. Ne. Neřeším. Já se vždycky přestali sekat. Jo, sekačky, jo. Si říkám, jaký sračky. Konečně přestali, ale oni určitě se začnou. Ne, oni sekají, jenom to není tolik slyšet. Takže to nemám tady u okna hnedka. Ale je to dál. Mažesky oči, děkuju. Tyvo, já se těším, až se najím, protože mám úplně hlad a umírám. Opět, ty vole, nevím, už nevím, co mám říkat. Jo. Nemusí sekat vypustit ovce nebo krávy. To jo, tady za panelák mi pustí krávy. Začíná. Kolik měříš? 160 něco? Nevím, 162 možná, jak tak. Maximálně 165, něco mezi prostě. Nevím, já jsem se neměřila tak dlouho, ale ani nerostu, kámo. Já už mám třeba 5 let stejně velkou nohu. Mám 36, kámo. Blbý. No nic, já už to jdu vypínat, kámo. Já si umřu na hlad, nevím, proč říkám, kámo, to je jedno, prostě neřešíme, jo. Že se mějte lidi. Počkat, tady píšete ještě, nohu 36. Jo, kámo, mám nohu 36, nechte mě žít, za to nemůžu. No, takže mějte se, nevím, co dělejte a čau.